Vážení přátelé, o čem sníte? O novém autě, větším bytě nebo cestě kolem světa? Nebo sníte o tom nepracovat až po dobu jednoho roku a přesto mít zajištěný příjem? Možná chcete mít jenom významnou finanční rezervu pro případ nutnosti. Chcete 250 tisíc korun? To je 250 000. Tolik ušetříte, když se začnete více zajímat o svoji hypotéku. Nabízí vaše banka tu nejlepší? Možná vám věší pouze bulíky na nos. Užívejte v moderní době moderní nástroje. Ověřte si to i jinde. Porovnejte nabídky nových hypoték všech bank na českém trhu. Je to zdarma a bez závazku. Buďte zodpovědní za svoje finance, protože jedině tak se vám začnou množit. Zjistěte nejvýhodnější nabídky hypoték a ušetřené peníze použijte dle svých potřeb. Klienti před vámi už to tak dělají. Zadejte nám úkol. Geparde, chci ušetřit 250 tisíc. Klikněte na tlačítko pod videem a zjistěte více. Gepard Finance, víc než banka.